Takzvaný výrobní výbor složený z politiků, osobností pracujících v oblastech architektury i kultury a pracovníků radnice znovu probíral budoucí podobu přístavby městské knihovny v Rožnově pod Radhoštěm. Hlavně má doplnit kapacity, které ta stávající budova nemá, to znamená nové prostory, jak přednáškový sál, tak vlastně větší vzdušnost a možnost rozehrát vlastně ty fondy v prostoru, který teďka knihovna postrádá. Hlavně je to pro novinky a pro dětské oddělení, které teďka je ve stisněných prostorech. Na schůzce s autory architektonického návrhu se tentokrát probírala hlavně podoba interiéru budovy. Toto už jsou finální barvy, s kterými tam počítáte. Požadavky na moderní vybavení, nízkou energetickou náročnost budovy i rostoucí ceny ve stavebnictví ale zvýší rozpočet. Prvotní odhad počítal s cenou přes 36 milionů korun. Podle rozpočtu ze stavebního řízení v tuhle chvíli ta stavba je asi o 15 milionů dražší, než byl původní předpoklad. A tady to navýšení je způsobené jednak pasivním standardem, množstvím technologií a podobnými záležitostmi, které jsme ale v přístavbě požadovali. Takže v tuhle chvíli řešíme to, jakým způsobem poskládat financování, tak abychom mohli se stavbou co nejdříve začít. Termín zahájení stavby zatím není jasný. Po odevzdání závěrečné dokumentace koncem února nás čeká oponentura a potom závěrečný výrobní výbor a převzetí dokumentace. Poté se může začít s dalšími kroky, které by měly směřovat k realizaci stavby. Budova na Bezručově ulici byla postavena na začátku minulého století a původně sloužila jako letní sídlo rodiny továrníka Brila. Městská knihovna tady sídlí od roku 1993. Její prostory pro velký zájem čtenářů i návštěvníků akcí už současnému provozu knihovny kapacitně nestačí.